Projevy stárnutí nese málo kdo z nás s klidem a nadhledem. Naopak stále více lidí hledá cesty, jak si uchovat tělesnou svěžest a mladistvý vzhled, co možná nejdéle. Řada z nich nachází pomoc tady, na klinice Isker v Centru plastické chirurgie. Primářkou Centra plastické chirurgie je doktorka Nikoleta Torišková, které zákroky tady provádíte nejčastěji. Nejčastěji u nás provádíme operace prsou, zvětšovací operace, takzvané augmentace, a následují liposukce, odsávání tuku. V poslední době ale zaznamenáváme nárůst operací po úbytku váhy, po bandážích žaludku. Představuji vám doktora Michala Šamudovského, atestovaného lékaře v oboru plastická chirurgie s více než 20letou praxí. Pane doktore, co vás na vaší práci nejvíc těší? Tak na mojej práci, alebo na našej práci, ma teší najviac, keď pacienti sú spokojní s výsledkom operácie, alebo keď dokonca výsledok operácie prečí ich očakávanie, ktoré vkladali do tej operácie. Já jsem v Iskéru ráda, protože tu jsou špičkoví odborníci, příjemné prostředí a nabízí velice široké spektrum služeb. Paní doktorko, které operace tady provádíte nejraději, jestli se to dá takto říct? Najčastejšie sa u nás robia operácie prsov, pomocou silikonových implantátov, následujú redukcie a modelácie. Ktoré operácie robím najradšej, to sa nedá takto povedať. Dôležité je dosiahnuť čo najlepší výsledok, potom je spokojný operatér i pacient.